městě Podbořany se u hasičské nádrže sešlo několik družstev regionálních sborů dobrovolných hasičů, aby se utkali v jedné pro ně netradiční disciplíně. No, to jsou normálně vidry, ale jo, ty si to učil, jo. To my víme o tobě. Máme tady rybářské závody, jmenuje se to, akci jsme nazvali Hasíme šupinou, je to dobročinná akce pro malou slečnu, která bohužel je nemocná. A proto jsme se tady domluvili s SDH Kolešov a tady s našimi podhoranskými hasičema, že prostě pro ní něco uděláme. V jaké kondici je tedy tato nádrž a jaké druhy ryb se zde dají nachytat? Tak já vidím tu vodu, ona vypadá jaká nezledná, zelená, ale to asi rybám nevadí, že jo? Tohle to určitě rybám nevadí, voda je v nejlepší kondici v tuto chvíli. Tak pojďme říct si, kolik tady asi je tak ryb a jaké? Já tady ten rybník teda znám jenom okrajově, ale vím, že občas si tady ty ryby lezou po zádech, takže jich tady fakt hodně. Máme tady kapra, máme tady jesetery, máme tady okouny. Máme tady candáty, máme tady sumce. Je to jenom o tom štěstí, aby se zadařilo. Tady věří, že máte bohyni, to je bohyně, která právě hlídá i vaše ryby, je to tak? Ano, a hlídá je statečně. Po celém obvodu nádrže se tedy rozmístili zástupci jednotlivých sborů, a to všech věkových kategorií. Tak dobrý den, odkud jste přijeli chytat ryby dneska? Z Kolešova. Z Kolešova, kde je Kolešov? U Rakovníka. U Rakovníka, to je celkem daleko. Co ryby, máte nějaké zkušenosti chytání? Ne, vůbec. Takže dneska hodíte poprvé. Poprvé. A ty? Já už jsem chytal. Už jsi rybář? No, tak si myslím, že nám ukážeš pak nějakou rybičku, jo? Jak se s tím zacházíš s prutem? No, já nejsem taky zkušená rybářka, ale vím, že to prostě musím sestavit. Tady mě ho synovec naváže a pak záleží na štěstí. No. Nějaká návnadička taky nebude? No, červičky. Červy máte? No tak já vám přivedu, chytíte hodně rybiček dneska. Děkujeme. Příslušníci sboru dobrovolných hasičů tímto opět ukázali, že umí bravurně ovládat nejen proudnice a další hasičskou výbavu, ale umí vzít do ruky i rybářské pruty a k tomu mít také ale i patřičnou dávku trpělivosti.